Vítejte u videa BMW Renault Car Brno. Rádi bychom vám nyní představili dvě novinky roku 2020. Motorky střední třídy z produkce BMW Motorrad. Roadster F900R a sportovně cestovní F900 XR. Díky, že se díváte. Obě jinak rozdílné motorky spoje nový famózní dvouválcový řadový motor o objemu 900 kubických centimetrů se 4 ventily na válec a výkonem 105 koní a 92 Nm. Dostupný je i ve variantě se sníženým výkonem, odpovídající podmínkám řidičáku A2 s omezeným výkonem 95 koní. Klasicky střižený naháč F900R má puristický design, který zdůrazňuje výkon. F900R nabízí výbornou světelnou technologii plně ledkového světlometu, který může být na přání vybavený adaptivní funkcí pro nejlepší možné osvětlení zatáček. Ve výbavě na přání je k dispozici také asistent řazení Pro, který umožňuje řazení směrem nahoru a dolů bez použití spojky a plynu, téměř při všech zatíženích a otáčkách. Asistent tak zajišťuje zřetelně snížené časy řazení, uvolnění ruky na spojce a tím i větší komfort a dynamiku. Nebo elektronicky stavitelný podvozek Dynamic ESA. Ten reguluje tlumení zavěšení pružiny automaticky v závislosti na stylu jízdy. Během jízdy lze zvolit různá nastavení tlumení a stisknutím tlačítka jde snadno nastavit přepětí pružiny. Na nejvyšší úrovni je živa standardu konektivita a bezpečnost. Dostupné jsou 3 barevná provedení. Modrá metalíza San Marino, černá metalíza Black Storm a pro styl Sport je vyhrazená dvoubarevná kombinace červené Racing a stříbrné metalízy. Sportovně cestovní XR představuje nekompromisní spojení sportovního ducha a jízdy na dlouhé vzdálenosti. Příjmená a uvolněná jízdní pozice je zaručena díky volbě výšky sedadla prakticky všem postavám. Ve vzpřímeném pohodovém sedu s dvoustupňově nastavitelným čelním štítem je pak jezdec chráněn před větrem. 2 výrazná LED světla vpředu, úzká vizuálně krátká zadní část značí sportovní geny tohoto přeborníka na velké vzdálenosti. Výbavou na přání je pak možné dále zdokonalit suverenitu standardního provedení. Dostupný je například adaptivní světlomet, elektronicky stavitelný podvozek Dynamic ESA nebo asistent řazení Pro. K cestovnímu zaměření pak patří také možnost dovybavit motorku kufry pro pohodlné cestování. XR je dostupné v bílé Light White, další variantou je styl Exclusive, který znamená zlatou metalízu nebo provedení tzv. Styl Sport, což značí červený lak, Racing Red. Přijďte vyzkoušet naše nejnovější motorky střední třídy F900R a F900 XR. Oba typy máme připravené pro vaši zkušební jízdu. My víme, že budete nadšeni, tak se přijďte přesvědčit k nám do Renault Caru Brno.